krásné športové dopoludně, tu strpěnovické domácí nastupují o svoje tradičné modro-bělasé kombinaci. Tříletá práce na amatérském filmu jde do finále. Fotbalový skřítek, jak se celovečerní komediálně laděný film jmenuje, ve střižně. To je tak, když se parta 4 fotbalových nadšenců z Prostějova dá dohromady a mají před sebou jasný cíl – natočit film z prostředí fotbalu. Je to okolo trenéra Skřítka, který trénuje fotbalový tým Trpenovice. Je to malá vesnička, která se potýká s nějakými potížemi, protože obnovili fotbal a moc se jim nedaří, takže potřebují trenéra. A už ta hra! A Trpenovice jako keby nevěděli, čo mají hrát, a poté by také nemají totiž trenéra. Příběh autoři zasadili do obce Trpenovice, která kdysi v dnešní části Vrahovice skutečně existovala. Celý film se točí kolem trenéra fotbalového týmu. Tvůrčí tým snímků se skládá ze 4 lidí. Autora Michala Grepla ještě podpořil Lukáš Luka, Vlastimil Lang a Marek Gerhardt. Herci se na pár dnů stali jejich kamarádi, přičemž někteří jsou ostřílené hvězdy z divadla Point. Natáčeli jsme převážně venku ve Vrahovicích na fotbalovém hřišti plus v místní hospodě fotbalové ve Vrahovicích. Co se týče herců, to vám ani nespočítám, protože tam se opravdu objevilo strašně moc lidí, což jsou jako rád, jak veřejnost měla takový zájem o to se podílet na takovým projektu a všichni mě vyhověli. I když jsme hráli nějaké utkání, ať už se jednou tady ve Vrahovicích, nebo jsme hráli ve Vyšovicích nebo ve Vícově. Největší řešek bylo jednak dát to všechno k sobě dohromady, potom sladit vlastně barvy z rozdílených kamer, doladit zvuk. Premiéra fotbalového skřítka by se měla promítat určitě letos v prostějovském kinemetro 70. Přesné datum včas avizujeme. Zatím ho neví ani jeden z autorů, který má na bedrech poslední úpravy. Kdy ty finální úpravy budou úplně dokončené? Takže již brzy.